Milí diváci, návštěvníci Městské knihovny v Klatovech, je mi potěšením, že vás po koronavirové přestávce mohu opět pozvat ke společnému setkávání. Byť je možné pořádat kulturní akce pouze s určitým omezením, budeme se snažit nabídnout vám zajímavý a kvalitní program a uděláme vše proto, abyste se u nás cítili příjemně. V září nás čeká setkání se třemi spisovateli a o jednom si budeme povídat. Ve čtvrtek 10. září od 18 hodin představí svůj další historický román pojednávající o Elišce Rejčce spisovatelka Anna Vlčková. O hudební doprovod se postará kapela Gotien. V úterý 15. září zavítá do knihovny doktorka Věra Kubová se svojí přednáškou o královně detektivek Agátě Christy. Začátek v 18 hodin. Pozvání Společnosti pro moderní dějiny Klatovska přijal spisovatel Pavel Kosatík, autor knihy Jiný TGM. Ve čtvrtek 24. září od 18 hodin si společně připomeneme osobnost Tomáše Garrigua Masaryka, od jehož narození uplynulo v letošním roce 170 let. Další autorský večer proběhne v úterý 22. září, kdy knihovnu navštíví v rámci projektu Spisovatelé do knihoven básník a literární kritik Ondřej Hložek. Večerem bude provázet Štěpán Špát. Začínáme v 18 hodin. Ve středu 16. září od 18 hodin budeme mít možnost vydat se společně se Stanislavem Motlem po stopách slavných i zapomenutých zajímavých lidí, o kterých se vyprávějí legendy často odlišné od skutečnosti. Beseda bude doplněna promítáním filmu o legendárním loupežníkovi. Na další online přenos přednášky v rámci projektu Brain and Breakfast bych vás ráda pozvala ve čtvrtek 17. září od 8.30. Hostem bude doktor Petr Hora, který pohovoří na téma precizní medicíny, založené na analýze genomu, mikrobiomu a potravinových alergií. Jak a kde pátrat po svých předcích nám ve čtvrtek 17. září od 17 hodin poradí genealog a starokatolický farář Alois Sasman. Středa 30. září bude patřit dobrému až velmi dobrému večeru. Hosty Rotary klubu budou starosta města Rudolf Salvetr a Milan Edl, děkan fakulty strojní Západočeské univerzity v Plzni. Tématem večera budou nové trendy ve vzdělávání a příležitosti pro rozvoj města Klatovy. Budeme pokračovat rovněž v tradici dětských výtvarných dílniček, a to v pondělí od 13 do 16 hodin v oddělení pro děti a mládež. Tento měsíc nás čeká 14. září výroba placek, magnetek a zrcátek a 21. září výroba podzimního věnce. Nezapomněli jsme ani na výstavy. V oddělení pro dospělé si připomeneme výročí dvou spisovatelů, a to Boženy Němcové a Jana Amose Komenského. V galerii knihovny můžete zhlédnout výstavu s názvem Inspirace fotografií, jedná se o abstraktní tvorbu Martiny Formanové. Aktuální informace o akcích a možnosti rezervací či zakoupení vstupenek najdete na webových a facebookových stránkách knihovny a refektáře a na plakátech. Těšíme se, že se i přes nepříliš příznivou situaci budeme v následujících měsících společně potkávat.